Ahoj děti, strana označená Bě, Pěvě 1 je zakončena pátým cvičením. Toto cvičení samozřejmě zvládnete samostatně. Prosím, po přerušení videa se vraťte a řešení porovnáme pomocí tohoto interaktivního cvičení. Dejte se do práce. Výborně, máte hotovo. Nejdříve jste si, i když víte, co tam asi máte dělat, přečetli zadání. Přečti a napiš svislé čáry. Sliboval jsem toto interaktivní cvičení, tak mi prosím říkejte, jak jste slova oddělili. První slovo. Hříbě. Další. Holoubě. Dál. Mhm. Pěnkava. A poslední, jedno nebo dvě slova? Jenom jedno a. Bělásek. Hříbě, holoubě, pěnkava, bělásek. Tak já to ještě oddělím těmi svislými čarami. Hříbě, Holoubě, pěnkava, bělásek. Já si myslím, že to máme dobře, ale vždycky raději ještě kontroluji. Hříbě, holoubě, pěnkava, bělásek. Tak a u tohoto cvičení se ptám, co by ta slova mohla mít společného. Hmm, no hříbě, holoubě, to jsou mláďata, ale co ta pěnkava bělásek, mm, to ne. Tady bych nabídnul jiné uvažování. Podívejte se, co obsahují ta slova. Ano, tam to někdo na to přišel. Ve všech těchto slovech je E s háčkem. Správné řešení. Gratuluji. Máme hotovou další stránku.